Zdravím všechny u nového videa. Dneska se společně podíváme na jeden TikTok účet, který tvrdí, že u něj doma straší duch. Dneska bych se společně s váma chtěla podívat na jeho videa a zjistit, jestli u něj opravdu straší a nebo ne. Já jsem původně o tady tomhle účtu ani nechtěla nic natáčet. Každopádně vy jste mi to psali tak strašně často a posílali jste mi jeho videa. Jsem si nakonec řekla, že bych se asi na to měla víc podívat. Já jsem sama viděla asi jedno nebo dvě, tři videa, možná víc, možná čtyři. Leighton, nevím, jestli to vyslovuju dobře, 666 Manchester. Já jsem do včerejška tomu hodně, hodně věřila. Ale včera večer, když jsem šla spát, jsem viděla nějaký jeho nový video a teď jsem trošku na váškách. Prostě se na to podíváme, zkusíme se podívat na víc videí a zkusit nějak zjistit, jestli opravdu je to real, anebo je to fake. OK, asi tady jsem našla jeho první video paranormální a je z 20. ledna. Divné zvuky, mlácení u jeho nějakých sousedů? Jeho sousedi jsou nějaký dovolený. Aha. Does anyone know what it could be? I've tried to open it, but the key is... Že teda šel jako ke svým sousedům a najednou slyší tam jako rány z tady tyhle skříně nebo co to je. A co si lidi myslí, co to je jako. Jestli někdo ví, jak se tam může dostat bez klíče. Jako tohle už první video je samo o sobě trošku divný, proč... Jako dobře, chápala bych to, že jde k sousedům, že tam jde třeba jako zkontrolovat, že mu to řekli, ať tam jde třeba, nevím, zalejt kytky, cokoliv. A tady asi jako bydlí teda, ne? Proč to natáčí? On vyloženě neříká zatím jako v tuhle chvíli, že je to nějaká paranormální aktivita. Jenom co to je, jak to můžu otevřít a takhle, proč byste to dávali tohle na TikTok? Ale dobře, půjdeme dál. Tady už mu někdo jako radí, co by to mohlo být, tady jako, že to otevřel a takhle. Tady je několik videí, kde je u těch sousedů. Vymlácení, rozsvítilo se světlo a tak dále, ale furt se baví o bytě těch sousedů. Potom tady už teda poprvé má nějaký jeho video. Takhle já to poznám, že je to z jeho bytu, protože už jsem nějaký ty videa viděla, jak říkám, 3-4. Že se mu otevřely rolety sami od sebe, z ničeho nic, co si vzal minci domů. Teď jako předpokládám, že si teda tuhle minci vzal od těch sousedů možná. Že mu to někdo řekl, ať si to vezme teda zpátky k sobě domů. Aha, že... Jo. Že slyšel nějaký škrabání a teď se stalo jako tohle. Že to chtěl jako něco zachytit. Co to zakrstalo, jako že se právě otevřeli. Ne, to ani není vtipný. Co se děje, lidi, tam má napsaný. Ne, nikdo se tam neschovává nebo něco takového. Že dveře byly zamčený, že nikdo tam nestojí. OK. Co to sakra bylo? Že už to není vtipný. Jako kdo nesleduje ty videa jeho, že se začaly dít takový divný věci poslední době. Aha, takže vyloženě on tady tuhle minci našel v té skříni, kde jakoby to bouchalo a takhle a vzal si ji zpátky domů. Takže to tam vrátí, aha, OK. A jako, že nevěří v duchy, ale že tohle je jako, je divný, no. Teda to tam bouchá a že tam našel tuhle tu minci a teď ji tam teda vrací. Tohle je to, že si vezmete z haunted místa nebo z místa, kde straší nějakou věc, není nikdy dobře. Takový varování je třeba pro vás, když byste byli na nějakém takovémhle místě, tak by se nemělo z toho místa brát nic, ať už to je kamínek, ať už je to takhle mince, třeba nebo cokoliv jiného. Jsem to slyšela několikrát, ty lidi to potom vrací, mají nějak potom smůlu, nějak si převezmou tu energii z toho místa. Nedělejte to, prosím. Zkusíme tohle video. Dobře, už to tam bylo ukázané, co se vlastně stane. Jež zase se mu ty rolety nějak tam trošku hejbou, že už se hejbe ta židle. Teď se díváme na tu židli. Říká, ne, nemyslím si. Jasně, tohle by ještě šlo udělat nějak s tou židlí, jo, že prostě za ní zatáhnete za něco, ale jako nemá na sobě nic ta židle. Takže tohle je jako třeba z židlí, další video je co? Že se to zase tam mu hejbe, všechno a takhle. Zase jako ty rolety se mu pořád otevíraj. Že... Teď už mu nadává, no.
Že si myslí, že se odstěhuje brzo, že to jako nepřestává, a říkal mu, že vlastně kněz přijde další týden nebo něco takového, že už toho má dost a tak. Jako je divný, že ty rolety se otevřou, potom ty dvě židle. Nevím, jak by to udělal tohle. Podíváme se dál. Teď já bych se podívala rovnou už jakoby na ty nejhorší kompilace, nebo jak bych to řekla. Top momenty, co tady on má napsaný, udělal z toho kompilaci. Třeba na tady tomhle videu jste mě dost označovali. Tady ten začátek jsem viděla. Ono se jako furt opakuje, děje se to Okej. Dobře. Že už toho má dost a si po něm čokolády nějaký. Se to zhoršuje, no. Tohle mi právě přijde divný, že by dokázal nafejkovat, no. Okej. Pořád ta židle, no. Že teď se mu zasíná světlo. Tohle jsem viděla, jak to s ním pohlo, no. Tohle jako... že to se stalo poprvé. Já vám lidi fakt nevím, tyhle ty videa vypadají skutečně, fakt ukazuje jako skoro celý prostor, bych řekla. Já vám možná asi ukážu to video, který jsem viděla včera, tady tohle, jo. Kvůli tady tomhle videu začínám pochybovat a hodně lidí to tady právě píšou, že jako si fakt mysleli do téhle doby, že je to skutečný, že není to fake, ale po tomhle, co viděli tohle, jim je to už divný. A stejně tak i mě. Podle mě byste dokázali udělat, jo, že tady třeba natočíte část toho obrazu bez toho, já nevím, jakože spojíte dva obrazy dohromady. Lidi říkají, že i vidí tady ve odraze v tom hrníčku jeho ruku. Já jakoby úplně to nevidím tolik. Nevím, jestli vy to tam vidíte. Každopádně on mu říká Winston. Nevím, kde vzal to jméno. On to má i napsaný nějak na tom svém profilu. Jo, teď mu říkal, ať to jako dá dolů. Ten pohyb je takovej, kdybyste to dokázali podle mě udělat rukou. Nevím. On to tam dal před 15 hodinama, když tady tohle video natáčím, jo. Takže je to celkem čerstvý, zatím to nevodendal. On tady hned na to má nějakou kompilaci zase. Jo, co je v poslední době, co se mu dělo. Tam dává nějaký balónky teda, který se mu hejbou. Že tam namaloval v obličej. Jako je tohle divný, jo, že by to dělal on. Na druhou stranu já nevím, fakt jako... Okej, okay. Nevím, jestli tady by to taky mohl udělat z těch dvou obrazů nebo ne. Tady to má jako celý, no, ale taky by se to dalo možná, jako že by rozdělil prostě ten obraz na půl a jedna strana by byla natočená předtím, druhá, jak on tam sedí, jako potom, nevím. Každopádně dneska zdravím Lilianu za to, že má zaplý moje notifikace, moc si za to děkuju a pokud chceš, že ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak se u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo a třeba příště pozdravím právě tebe. Tady tohle má připnutý tyhle videa. Tak ty jsou asi nejvíc zajímavý. Dobře. Dořil jsem mu dveře. Tady mu lidi píšou, ať dá mouku na zem, aby dokázal to, že tam nikdo nechodí jako v nějakým tom zeleným prostě v oblečku, jako green screen. Jo, že to dal i tam. Já nevím, jako jak by tohle pomohlo jako v tom důkazu úplně, jako že by možná bylo vidět, že tam třeba někdo chodí, ale to je právě to, že i ty duše můžou být vidět jako jejich stopy potom, podle mě teda v té mouce, jo, takže nevím, jestli je to úplně jako důkaz jako takovej. Před 16 minutama vydal nový video, dal ten komentář, co mu někdo psal, fakt jsem si myslela, že je to reálný, než jsem viděla tohleto, tak snad něco k tomu řekne. Aha. Říkat, cože, já teď absolutně nechápu, teď jsem se trošku jako, cože? Vyloženě říká jako Winston hej bez televizí a ukáže se tam von, takže on přiznává, že je to fake nebo ne? He actually levitated the table the other day. The table's over 50 kilograms.
No fishing lines, no boats, nothing like that involved. Tady zase on vysvětluje ve finále, že to je skutečný je, že to fake není. On vyložuje, teď to říká, ta televize, jako já nerozhoduju, kdy se prostě bude hejbat nebo tak, prostě se z ničeho nic začne hejbat, já jako nemůžu říct, kdy se to stane. Říkal asi, že má 50 kilo ten stůl a že by ho takhle jako neutáhnul, kdyby to jako nešlo nafejkovat, takže fakt jako mě mate tenhle člověk. So I'm going to do some more just to show how ridiculous it is if I actually fly to stage them. The footage I've captured is best looking footage that's ever been delivered to the public. Let's not forget that. Aha, takže on teď ještě říká, že si vyloženě objednal nějaký tyhle nitky nebo něco takového, prostě fishing line a sválně zkusí, aby lidi viděli, jaká je to blbost, že to jako převáží k tomu a pokusí se s tím hejbat, aby lidi viděli, že to fake není, že jako se to nedá s tím udělat a takhle. Takže to asi bude v následujících dnech. Já už asi neuvidím, protože to video točím teď, ale vy se můžete pak podívat na ten účet sválně, co tam dal. Co je tady tohle? Jo, že se sám splachuje záchod občas, když si čistí zuby. Aha. To já nevím. Nic tam nevidím, nevidím tam něco, čím by s tím mohl pohybovat. Jako jsou to takový pohyby, který bych jako od ducha nečekala. Na druhou stranu neviděla jsem žádnou takovou aktivitu a on to sám říká, že zveřejněná takováhle aktivita v životě nikde nebyla. Což jako souhlasím nebyla asi takováhle úplně takovýhle důkazy, ale o to je to právě jako divnější, protože takovýhle věci se moc nedějou a ani na těch nejvíc jakoby haunted lokací, který jsem kdy v životě viděla, jsem neviděla, že by tam byla takováhle neustálá aktivita a každý den se tam něco jako dělo. Tady má jako dokonce aplikaci. OK. Tohle jako bylo zajímavý teda, musím říct, ta židla odletěla teda pěkně. On jel na nějakou jako dovolenou a i na té dovolené se mu to dělo. To je to jedno z těch videí, co jsem viděla. Lidi právě psali jako máš attachment, to znamená, že už se to na něj přichytilo, že už to jakoby je s ním, je to na jeho osobě, není to jako v jeho bytě. Že máte duše, které jsou třeba v bytě jenom, nebo v baráku, nebo prostě na nějakém místě a toho místa se drží. Jakmile máte attachment, tak to už je trošku věc jiná. Right, again, guys, you watching? Jestli se na to lidi dívají. Jako právě nikdo tam není, no. Jo, že říkali lidi, že v tom něco jako je, že asi měl video ještě den předtím, něco takového. Teď říká, že není chobotnice, že má jenom dvě ruce, jednou drží ten telefon a druhou jako to ukazuje teda, všechno odepne, že tam nic není. Nic tam není, no, jako v tom. Já nevím, co ještě bych pustila za video, on je to ve finále pořád jako dost stejný za mě. Má tady live stream. Right, it's doing the lights today. That one as well, guys. Shut the living room door. Že se mu zaslo a rozsvítilo světlo na live streamu. Čekám na tu aktivitu teda. Door shut, guys, be on. Tady mu lidi píšou, ať k tomu mluví, ať něco řekne. The light is back on, guys. I just turned it back on. Aha. Look, it's on. Switch up. A počkej, to udělal. Look, guys, switch up. No a co dál? Se znova zasne nebo nezasne, protože měl tam napsaný, že se zasne. Jo. Right, it's doing the lights today. Ok, je škoda, že to jako celou dobu nenatáčí, nemá na tom kameru. Na druhou stranu neslyším, že by tam někdo přišel a že by někdo vyloženě otevřel dveře, to je taky pravda. Má tady takových videí fakt jako spoustu, můžete se na to podívat i vy sami. S tím talířem je to prostě divný, jakože a tím trošku ve mně ztratil tu důvěru, jinak bych mu asi jako věřila na 100%. Uvidíme, jak to bude pokračovat, určitě to můžeme nějak společně sledovat. Na 50% mu to věřím a na 50% fakt ne. Každopádně já vám děkuju, že jste se dívali a budu se nás těšit zase příště.